Ten je krásný. Ten je krásný. Ten je krásný. S tebou. Ten je krásný. Ten je krásný. Když dva se rádi mají, i v lednu je, jak v máji. I v lednu je, jak v máji. S tebou, s tebou, s tebou. S tebou. Ten je krásný. Ten je krásný. Ten je krásný. Ten je krásný. Když dva mohou být spolu, u jediného stolu, u jediného stolu, s tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Jak si to mám vysvětlit, soudružko? Ten chlapec s tou dívkou udělali za 3 dny tolik práce, že kdyby všichni pracovali jako oni, tak mám úrodu do soboty pod střechou. V čem to kdasu vězí? Nevím, nevím, mohu li vám to prozradit, soudruhu předsedo. Bojím se, že byste se na tu věc nedíval s takovým pochopením jako já. Sám jste přece říkal, že nejste žádný pedagog. No, poslouchejte dále. Den je krásný. Den je krásný. Den je krásný. Když večer prací s mužem uléhá na tvé lože, cože? Až na jediné lože. S tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Už je to tak, soudruhu předsedo, takhle